vytříbenou řadu bot. Dobrý papučky. No tak, to je nepříjemné. A nejhorší kombinace, co jsem asi jel. Každá challenge, dobrá challenge, kromě této challenge. Spadla mi noha. Obluj. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u dalšího dílu Bike O'Clock. Dneska s sebou máme naše endurový kola a budeme se snažit zjistit odpověď na otázku, která tíží celý bikeový svět. A to je? Ta otázka zní, která kombinace bot a pedálu je ta nejlepší. Nikdy v historii bikingu nikdo nedokázal na tuhletu otázku zodpovědět. A proto jsme tu my a dneska teda nastává historická chvíle a od teďka budeme všichni vědět najisto, která kombinace boty plus pedálu je nejlepší. Jdem se mrknout na náš setup. Tak jak to bude dneska probíhat, bro? V prvé řadě bych tě poprosil, abys udělal záběr na mou dolní polovinu těla. Ano, chybí mi bota a tobě taky. Napodobně. Protože jsme museli do našeho představovacího setupu je samozřejmě zahrnout. Takže máme tady naši vytříbenou řadu bot a vytříbenou řadu pedálů, je samozřejmě cenově odstupňovaná. Aby jsme představili jednotlivě. Představuj, jsem zvědav. Máme tady boty 510 Freerider Pro, toto je mimochodem Damexova bota. Vyvoněná. Chceš si k ní něco říct? Je jako za mě úplně peckovní bota od elementstore.cz. Rozhodně doporučuji návštěvu pro takto epesní kousky. Jo, co tam máš ty? Já bych jenom řekl, že já vlastně normálně jezdím úplně ty stejné boty, sice ne od Element Store, ale od Snowboard Zezula, který tady tuhle značku dělá taky, takže tam můžete mrknout taky. Další na řadě je klasická Vanska, ve které jsme s Damexem dost dlouhý leta, si myslím, oba dva jezdili. Je to vlastně oproti 510 zase o pár tisícovek levnější bota, ale myslím si, že na kolo bude zajímavá, takže uvidíme v průběhu. Další klasický Vietnamky, který jsem dneska splašil v Tesku asi za 130 korun nebo kolik. Takže v těchto botech jsem na kole nikdy nejezdil, nevím jestli ty jo, ale bude to zajímavý. Jestli jo, tak už si to nepamatuju, ale já bych tady se mrkl na tu jejich podrážku exkluzivně. Mrknem na to, no. Tohle to je to taková... mě, to je normální banger, tady ta podrážka. Je to taková podrážka, nazval bych ji chaos. To bude normálně držet jak židovská víra na tom pedálu. To bude držet ve všech směrech. A poslední? No a poslední z kandidátů na boty nesměli chybět růžový Crocsy. Samozřejmě. Ne, jako je s podivem, kolik my jsme viděli například v držkopádech nebo při dalších příležitostech riderů v Crocsech. Je to tak a to je fenomén. Já jsem nastal, jakoby ten, nabil ten pocit, že bych si to rád vyzkoušel, jak ti kluci jako v tom tak zabijí, tak jestli to je dobrý nápad nebo špatný nápad. Okay. Jdeme na pedály, takže začínáme tadyhle s plastovými pedálama, pofidérního designu a pofidérní jako kvality. Ale zhruba cenovka? Myslím si, že to budou takový ty klasický pedály za kilčenzo, za dvě kilčenza. Ale jako hele, nesmíme nadržovat, vysoká cena neznamená kvalita, takže potřebujeme zjistit i kvalitu takovýchhle. Další produkt? Další produkt je tady tahleta libovka, ještě zabalená. Aha. To jsou jako nějaký jako platformový pedály, ale důležitý poznatek je ten, že ty pedály nemají piny, ale mají tam takový ty jako slidkový hrboly. Jasný. Nebo, jak to říct, no prostě. A odrazky. Samozřejmě nechybějí ani odrazky. No. Takže to je druhý kandidát. Další pedál na holení. Potom tady máme vlastně typ pedálů dvakrát platforma s pinama. Jo. Já mám tady tyhle ty Exustar, který jsem si oblíbil v poslední době, dají se pořídit na mojekolo.cz. A Ondris tady má jeho, který vozí reverzi, který jsou taky samozřejmě platformy s pinama, se kterými je spokojený a který se dají objednat na topride.eu. Takže tohle to je náš výběr pedálů, výběr bot. Ondris vám teďka ukáže, na jakým spotu tady budeme dneska testovat. Tak a jelikož budeme testovat vlastně různé kombinace, tak jsme k tomu potřebovali vybrat taky správný terén a nemůžeme jezdit po rovině, protože tam by se samozřejmě nic nepoznalo. Takže tady máme nachystaný brutálně dlouhý a brutálně nelítostný Rock Garden, sestavený z hodně jako nepříjemných částí, i když máš nějakou topovou kombinaci. Takže v těch Crocsech se těším, jak nám to půjde tohle. Takže začneme stylem, že si
na svoje kola hodíme vlastně ty naše nejlepší pedály, což znamená tady tyhle ty pinový, v Damexovém případě jeho exustáry, a projedem na těchto pedálech celou řadu bot. Takže první kombo bude, jak jsme říkali, 510 a platformy s pinama, klasická sadák, na kterou jsem zvyklý, takže aspoň si to takhle teďka osahám, jak to tady drží nebo nedrží, a budeme mít víc objektivní názor při ostatních kombinacích. Solidní Rock Garden. Jako je pravda, že tady ten Rock Garden je úplně libovej, takovej tak akorát technický. Určitě na něm půjde jet i větší dýka, ale řekněme si to na rovinu. Není chuť to tam posílat na krev a hlavně chceme uchovat nějakou stejnou intenzitu průjezdu. Stejnou rychlost. Abys nemusel jet na kroksech s dětskýma pedálema totální bomby. Přesně, ať je ta objektivita co největší. Jedu svou starou kombinací, což znamená vanský a pinový platformový pedály. Rameno nemám ještě úplně vyléčený, takže budu mít takový svoje tempo, ale budu se ho taky snažit držet všude stejně. Tak jo. Ready, steady, go. Každopádně, co se týče téhle kombinace, tak myslím si, že je jako dost dobrý, ale musím říct i z minulých zkušeností, že přece jenom jakoby podrážka 510 je jako fakt o level výš, že prostě to jde poznat, že ta bota je na tom pedálu v podstatě skoro jak přilepená. Vanská versus tady tahle platforma je taky v pohodě, drží to a myslím si, že může mít dál. Tak právě se dostáváme k momentu, kdy Damex vystupuje ze své komfortní zóny. Sazuju tady tyhle ty exkluzivní Vietnamky. Ale jako zase třeba na diskotéku si myslím pecka. Jo, to jo. Dobrý papučky. A hlavně ještě mě čeká to prozření, až dám tady tuhle tu epickou podrážku, až položím na pedál. Jo, jo, na to jsem zvědavej. Dívej. Nezapomeň, že musíš jet stejnou rychlostí. Jako třeba tohle se ti s 510 rozhodně nikdy nestane. Tak dávej. A hlavně já mám pocit, jak kdybych byl bosky, ne? Jak ta 510 na tě hezky jako obepíná. Jo, jo, jo. Tak tohle to je, kdybych normálně neměl na noze nic teďka. No tak, to je nepříjemné ovšem. Přežil. Jako vypadají bombasticky, jako. Stylovka největší. Ale jenom vypadají. Ale jako při jízdě normálně zažíváš úplně jiný pocity, když se zvyklý nějakou dobu na ty 510. Jasný, no. Fakt prostě, jak je ta podrážka úplně měkká samozřejmě, tak to máš takhle prohlý. Jo, jo, jo. Na tom pedálu, že ta špička pata ti to takhle obepnou. Ale ty piny se do toho asi moc nezaříznou, ne? Právě vůbec, jako, no. Tak jako šuchá se normálně po pedálu. Že jo, 510 nebo i třeba Vansku, když jsem v nich jezdil. Jasný, no. Tak prostě dáš na pedál a když tlačíš, tak jako nic, ale tohle to je normálně. Dívej. Tlačím a nic. Tak přichází chvíle, na kterou se hodně těším. No. A sice Ondrovi tam hrozí v ruce už ta růžová kroksa. Hrozí, no, docela, a já se z ní hrozím. Dobrý, jo, jdu na to. Kvalitní, ty jo, dobrý. Jako za design dávám plný počet. Ještě pořád jako nejsme ani ve finální vlastně jako variantě nejhorší a nejhorší, jo? To jsme jako téměř na začátku. Už z prvního pocitu ale musím říct, aha, že kroksy budou asi jako na tom daleko líp, jak ty tvoje cvičky. Že se nechají zahryznout. Že se jako nechají zahryznout. To vidím. A jako nejde s nima, i když na ně netlačím, jako, tak se po tom pedálu nešuchají, ale drží. Hmm. Že jediný, co je problém, že ti jako lítá ta noha jako v té krokse, jako. Sleduj tuhle show. Pojď si. Kroksy jako jakž takž držej, ale nedoporučoval bych to asi jako nikomu, protože kdo by to byl čekal, noha v nich není úplně stabilní. A další věc, co by bylo možná dost dobrý podotknout, že i na to, že vlastně testujeme různé kombinace, tak to, jak drží noha na pedálu, nezáleží jenom na pedálu a na botě, ale taky, co má jezdec odježděný a jak dokáže pracovat nohama, protože ti, co jezdí v SPDčkách, to většinou nepoznají, ale
myslím si, že spoustu šikovných jezdců, co zvládnou dobře pružit, tak dokážou i v kroksech prostě odpružit takovýhle rock garden líp, než nějaký třeba začátečník s topovejma botama a s topovejma pedálama. Vyměníme teďka pedály. Damex bere nejhorší variantu, jelikož nejhorší variantu bot jsem měl teď já, Croxy. Pozor, ale my ještě nevíme, která je nejhorší varianta. To je pravda, no dobře, tak nejstrašidelnější variantu. To je ono. Tady ty 5 cm pedály, já vezmu ty možná asi o něco lepší ocelový platformy, které ale určitě nejsou lepší na nějakou případnou holeňovku. Toto je naprostej klenot. Ještě ta bezdrátová přehazováčka. Tohle jako pohled, který už nechci moc krát zažít. Jako. Tak pojď, chrstni to tam. Dobrý, tak uvidíme, jak si Mr. Five ten poradí s tímhle. Ah, tyjo, tak to je hodně divný. Oh, už se mi to překulilo. Oh. Regulérní otočka, pak ty nohy cestovaly a nakonec ta jedna skončila takhle. Ty bláho. Skoro na patě, úplně vykřivená. Takže asi jako dobrý pedály jsou jako dobrý základ. A jde vidět, že i Five Teny s jejich podrážkou a kvalitou, když se nemají do čeho zakousnout, tak prostě u nich takovejhle, nebo asi u žádných bot takovejhle pedál prostě nefunguje. Ondřej je ve Vanskách a čekají ho tady ty kovadliny. Čekají mě tyhle ty pedály a mám z toho trošku respekt. Ale buď v pohodě, protože máš odrazky. Myslím si, že bys mohl díky tomu být v sejfu. Nějaký první pocit, jako není to úplně špatný, tím, že tam aspoň nějaký ty piny jako trochu jsou, ale vidí se, no. Let's go! Oh. Padalo to, že kovadlina podržela. Hele, jako udělal jsem stejný trik, co ty, a to, že nechávám pravou nohu na pedálu tak, jak jsem s ní skončil. Aha. To takový trošku jako, trošku mi odskočila, no. Nikoli v optimální pozice. Chtěl jsem ze začátku jako říct, že si myslím, že tohle už bude jako solidní kombinace, ale bych si třeba představil ještě, že by mělo pršet. No jo, tak to by byl jiný level. Myslím, že jako bez šance. Horší, než jsem čekal, tady tahle ta kombinace, no. Mhm. Každá challenge, dobrá challenge, kromě této challenge. Přilož jenom vedle toho pedálu, ať vidíme, tak to je luxus. Tohle kombo bude úplně jako nejvíc nejdále. Ale jako já musím říct, že tady cítím docela potenciální grip. Dávej. Tak jo, tak jdem to zkusit v ostré akci. Ty kráso. A i grip je fantastický. Tak jedem. Obluj. Ježiši, teď jsem dal flipa. Spadla mi noha. Zase. Ježiši, teď jsem dal flipa. Spadla mi noha. Zase. Ten začátek nebyl úplně jako sebejistý. Takže Ondřej nasazuje diskotékový boty. Tohle je podle pocitů prostě úplně ta nejhorší kombinace, co jsem asi jel. Protože i když na ten pedál jako zatlačíš, tak ti to stejně podjede. Takže tohle je prostě smrtící kombinace asi, no. A spolíhám na to, že to pobere karma. Let's go! Dávej! Jde. Žiju! Tak to jako nebylo nic příjemného. Klasicky nejzbytečnější boj o život. Mě ty nohy teďka plavují, když šlapu nahoru. Jako za mě the worst combination is. To je blbý, no, prostě. Na to nemůžeš říct nic jiného. Na co jsme přišli je, že samozřejmě nejlepší jsou prostě poctivý platformový pedály s ostrýma pinama, do kterých se ta bota může krásně jako zakousnout a opravdu na nich drží ve všech směrech. A jako nejhorší vlastně produkt vyhlašuju tady tyhle ty pedály, které se tváří jako platformový, ale jsou strašně nebezpečný v tom, protože na sobě nemají jako ostrý piny, mají na sobě takový jako výlisky nebo takový prostě
jakýsi tvary a navíc ten pedál je celý zalakovaný, takže hrozně klouže a v podstatě jsme dneska asi jako nenašli moc botu, která by na něm nějak rozumně držela. Podobné cenové relaci, možná trošku vejš, budou obyčejný plastový pedály, ale s ostrýma pinama a to si myslím, že je jakoby jedna z nejlepších voleb v nějaké té nižší cenové relaci, protože ty pedály, co máme my dva s Damexem, oba dva zkušenost, oni docela jako vydrží a hlavně ta noha na nich drží úplně perfektně, ne jak tady na těch jakýchsi polotovarech, kovadlinách. Přesně. Tak samozřejmě dle očekávání 510 bota, konkrétně tady Freerider Pro totální top, to je prostě bez debat, tam co se týče bezpečnosti, gripu na podrážce, v kombinaci s různýma pedálama úplně jako top. No a co se týče tady těch dvou expertů, tak já začnu Croxem, protože ta Croxa, paradoxně, nebo nečekali jsme to, ale asi jsme u ní našli víc výhod než tady u té čínské drbky. Jde o to, že Croxa má tu podrážku nějak jakoby měkkou, nějak trošku profilovanou. A samozřejmě obrovská nevýhoda je, že v Croxe prostě noha nedrží, což znamená ta bezpečnost kotníku a podobně je úplně jako špatná, ale když bereme čistě jenom grip na různých pedálech, tak ta Croxa se dokáže zakousnout do platform s pinama, dokázala se zakousnout, to mě pobavilo nejvíc i do těch mikrodětských plastových pedálů. A co se týče tej té čínské polobotky, tak ta v podstatě nefungovala ani na platformách s pinama, ani na dětských pedálech a nefungovala už vůbec na těch pseudoplatformách s těma vylisovanýma pinama. Tak a já vyhlašuju cenu za nejzábavnější kombinaci a tou byla růžová Croxa s tímhletím dětským mini pedálkem. Dopádně my si s Ondrysem dáme tady ještě pár jist v těch bombastických Croxech. Tak dnešní video máme za sebou, byla sranda vyzkoušet různé kombinace pedálů a doufáme, že třeba někomu z vás to trošku otevře oči v tom, co používáte za boty nebo za platformy. Samozřejmě občas nějaký takovýhle dotaz proběhne a myslím si, že každýho bikera to zajímá, takže toť byl náš pohled na věc. Přesně tak. A jak jsem někde uprostřed videa říkal, že to stejně všechno není jenom v botech a v pedálech, ale taky v technice, tak se určitě můžete mrknout na naši online výuku techniky jízdy na kole www.bikademy.cz. Díky moc, že jste se koukali na dnešní video. Pokud se vám to líbí, to co děláme, tak nám dejte like, koment, odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál!